Ahoj lidičky, vítám vás u mého exkluzivní hry, takhle přesněji, abych byl za mikrofonem, abych byl přesnější, za mikrofonem Maser.cz, prostě se si dát pauzu a tak dál. Takže vás vítáme ještě jednou, všichni bustení a bustenice, u Dead Rising 3. Proč tady nehraje hudba, i když to mám ve Steamu, jo, jak vidíte. Není to žádná čorka, nic takového, ani pirátská kopie, to bych si nedovolil, to bych to ani netočil. Tak jdem se podívat na... Jak vidíte, tak jsem to hrál, já restartuju příběh. Takže speedrun si dávat nebudu, protože bych to neodehrál pořádně, tak si dám základní obtížnost a náš hrdina, jak můžete spatřit, tak je na levé straně, míří devítku, nebo co to je, na zombíka kdesi. V této hře se jedná o to, že můžete craftit, vylepšovat si svoji postavu, hledáte různý plány a myslím do 6 dnů, jestli se nepletu, tak se máte dostat z města a zachránit co nejvíce lidí. Po cestě vlastně potkáváte a nacházíte různé předměty, které můžete různě kombinovat, to je to kraftění. Vlastně za určitý zabití, za HPčka nebo XP, nějak tak to je, si vylepšujete postavu, vylepšujete si zbraně, vylepšujete si prostě úplně všechno, i rychlost úderů a tak dál a tak dál. Tak to by asi tak zhruba všechno bylo. Pokud budete chtít další jakoby náhled, hru už jsem hrál, myslím, že jsem to říkal, tak jo, říkal jsem to, tak stačí dát aspoň tak minimálně 6, nebo čím více palců, tím prostě bude další, i když přes ty nedostatky mé grafiky trošku, že se, když je více zombíků, trošku to více laguje, padá FPSko. Tak. Los Prentos. Kalifornie. Tam jsem byl minule na prázdninách, kdyby vás to zajímalo. Tohle mě připomíná jak z Residenta. Z trojky, myslím. Resident Evil Nemesis. Tam bude, tady to je, tady to mě to připadá právě. Trošku. Tam byla taková podobná ulice. A příběh se odehrává, vlastně hlavní hrdina se probouzí kdesi na dálnici. Sežere celou pizzu klidně. I s obalem. Tak jo, příjemnou zábavu vám přeju. Doufám, že to nebude takovej průšvih. Jenom zběžně ještě říkám, přehlédněte prosím vás ty dropy. Trošku jich tam je. Jinak dneska se seznámíte vlastně s nulovou kapitolou a když budete vážně chtít, tak natočím další pohled. A nebo vám ho pošlu poštou. Help. Ze Sirek. Dobrý. Takže vlastně dostáváme se do města. Ježíš, on má pořád ty kozačky. To co se děláš srandu. Tak aspoň můžete vidět. Já to nedal od začátku. Musel se, jo, je to od začátku. Když hrajete předchozí hru, takže v ten save si to pamatuje. Si pamatuju, když si nabral ty kozačky. Tady je to všechno uzavřený.
Běž si hrát, prosím tě. Jo, vem si chleba, miláčku, běž, tak. Takže, jak můžete vidět, tamhle mám dojít a hra mi bude v krátkém tutoriálu se seznámit. Vlastně, co mám dělat. Ale ty, abych se vrátil k těm kozačkám. Ty, když to možná kozačky nejsou. Teď se dívejte dobře, protože on to sežere i se sáčkem. Tak jo, mám najít další jídlo. Ečkem si to klidně seberete, ale ohledně těch kozaček řek, ach jo, to do zadní části třeba. Mohl bych vám tam dát titulky, ale ty nejsou český, takže to je úplně k ničemu. Tak, teď mám tady rozmlátit bránu. Open the gate! Tak jo. Jde mi to 19, což je minimum. F-ko. Jo, tady máte... Miláčku, vem si chleba, chtěla jsi chleba, tak si ho vem. Ne, nemůžeš, řízla by ses. Já ti to pak namažu. Tak, tady si vezmu lopatu. Můžete použít cokoliv vás skoro napadne, kromě hlavy zombíka. Zatím se mi podařilo vzít jenom ruku. A do ní pak, když máte plánek, tak nacpete dynamit. Ale teď jsem úplně zapomněl, o čem jsem to chtěl mluvit. On nemůže teď ani utíkat, no to je super. Jo, květíky. Máte útok, anebo pravý, můžete taky, když podržíte. Není žádný problém. Záleží, jak se vám to líbí. Haló, je tady někdo? Bych rád už utíkal. Tady koukám, všichni odpočívají bezdomovci z Minecraftu. Ale ne, teď se mi to dropuje. Jaký dropy tady prostě budou, no. To se nedá svítit. Ten dostal křeč ze svý starý. Já se mu ani nedivím. Hello, my. Infikovaný. Čau. Ježišmarja. Automatický rozsvícení. Tak jo, teď poprvé myslím, budu utíkat. A věřte, když to hrajete i na to... Menš... Na základní vlastně... Na základní... Jo, mám najít... Východ. Nejvíce to laguje, když... Jo. Když je tady mraky zombíku, jinak to prostě jde. Ale to je snad v celý hře. Jo. Ono se to za chvíli trošku uklí. No, první zombík. Můžu si udělat expení. A nebo na něj šlápnout. Tak. Rošlapu tě a bude z tebe kečupová omáčka. Tak jo. Nejvíc OP podle mě je, když si vezmete sekirku. To lítají hlavy. A nebo vrtačka je taky fajn. Přijdete k zombíku a uděláte. Bzzz! Tak, to můžete uvidět. To... Ale... Myslím, že jsem se tě lek. Sice to má být lekačka, ale proč ne? Ha, nebo bucket, počkejte, mám tam místo ještě? Už nemám. Dobrý, tak já vám ukážu dva útoky. Jestli se mi to podaří. Vrtačka prostě nemá chybu. A po určitou dobu... Sakra, co je? Vem ho. Máte určitý předmět, třeba vrtačku. A nebo... Než se rozpadne, než prostě dojde materiál, nebo já nevím, jak bych to řekl. Ale teď bych chtěl vzít toho zombíka. Tak, to je druhý útok. A tady bychom se mohli najít, že? Je dobrý... Teda... Když vás nebudou otravovat, vem si.
Co chceš, kámo? Dostaneš klíčem, aby si to pamatoval, že nemáš otravovat. Tak, jsou tady výbušné sudy, různé předměty. Pak tady máte třeba... Nemáte chuť na omáčku? Já bych řekl, že jo. No, pojď. Oupí doupí. Je, ona se propadla do textury. Kvíles. A já se s ní spát. Pojď sem, no pojď ke mně. A víš co, já na ní... Já už jsem se tady zdržel. Takže jo. Ech. Doufám, že jdu dobře, to je. Jo, já jdu obráceně. Vidíte, jak jsem se tady zamotal, aniž bych chtěl. Co je za zdržení lidičky? Jo, teď vám ukážu tu sekírku. Jestli se trefím, ovšem. Ještě tohle poslední a pak půjdem. What? No, to je jedno. Jsem se fakt zadržel tady. Tady má být i někde... někde zbraň. Ale to jsem teď zatím... nebudu to prostě zdržovat. No tak, nedropuj. Oh. Jo. Že proběhnu tady dálniční tunel. Ty 57. Nebo je to... No, běž si hřvát do školky, běž. Tam hledali operní zpěvkyni, tak jo. No a vůbec, měl jsem všechno připravený, ale lidičky vždycky to bývá, že prostě... Co to do prdele je? Je. No. A jak se dostanu odsud? Takový Lego na hlavě. No, tak to musíme obejít. Takže pokud budete mít zájem, jo, budeme probíhat zpátky, tak můžu natočit další kousky, když se to takhle trošku laguje. No, tak utíkej. A najednou si umějí otevřít. Počkej na nás! Jo. No, 7 FPS, 6, no to je super. Tak, 20. Do teďka jsem nepochopil, jak tam... A, what the hell. Dobrý den. Jo, tady získám vlastně zbraně. Ne. Můžete si vylít na auto? Jo, tohle bych asi nepřežil. A... Pak taky vlastně... Já vím, že vám to kazím. Což jsem nechtěl. Jo. A najednou to tady nemáš. Už jsem zapomněl i... Koukej. Vidíte? To letadlo se směje. Prosím, nepřipoutávat se. Máme zpoždění. Brzdíme, co to jde. Tak a teď vám to nechám. Doufám, že mě YouTube za to nezabije. Just keep listening.
Prosím, vystupujte po pravé straně. Eskalátor se ještě stále točí, takže... Já... Jo, to je Metallica. Proč ho bolí hlava? No... Takže se mám dostat do... Dinner je... Hospoda. A tímto se s váma rozloučím, pardon, že za to... A co se to... Uf, to jsem se tak... Nějakej prd. Že jsem byl trošku trošku sprostý a tento exkluziv, doufám, že se to aspoň trošku podařilo. A jestli budete chtít další pohled, nebo prostě oťuk, nebo něco takového, tak dejte palec nahoru, budu velice rád. Za mikrofonem, Buřtení, čau, Belmaser.cz, váš doufám oblíbený, aspoň trošku let's player. I přes nesnáze mé dcery, která komentovala. Ještě se podívám. Příště se podíváme na mechanismy, myslím, že už tady je i... Jo. Takže zatím ne, tady vlastně máte celý strom, jak se máte co učit. Tady máte, kde to bylo? Jo, tady máte ty plány, z kterých se dá třeba zase, který se dá udělat tamto a tamto a tamto. Takže jestli fakt se budete chtít podívat, tak dejte palec nahoru, ještě udělám tak dva. Zahraju za něco za kamerou. A nebo bych to mohl nechat odsaď, ale to byste se nudili. Takže čau lidičky. A zase příště u něčeho.